Ahoj, já vás všechny zdravím u nového videa, u nového líčícího videa, make-up tutoriálu a tenhle ten tutoriál bude jiný v tom, že vlastně nebudu používat na oči žádné klasické oční stíny, ale v hlavní roli budou hrát jenom a pouze tušky od Annabelle Minerals. Takže jdeme na to. Hnedka jdeme na to, aby jsem tady nezdržoval, aby tady to video nebylo příliš dlouhý a použiju tušku, která půjde přes celé oční víčko. Je to tuška, tahle ta Jumbo tuška v odstínu Maple a je to takový krásný bronzový odstín a úplně jednoduše prostě jí dám takhle na oční víčko, takhle jako hrubě. Prostě takhle na celý oční víčko a teďkon si ten stín štětcem prostě takhle jakoby rozmažu. On samozřejmě ztratí svoji intenzitu, ta tuška nebude už takhle výrazná, ale tu potom můžete klidně doplnit. A ještě si vezmu i normálně blendící štětec a ty okraje normálně krásně dostracená rozmažu. Samozřejmě se s tím nemusíte takhle cercat jako já, když to tak řeknu, můžete normálně vzít prst a rozmazat to krásně prstem, ale pokud chcete opravdu jako stínovat, tak to prstem bohužel nedocílíte. Na to už pak musíte použít opravdu štětce. Samozřejmě nezapomeňte ještě na spodní víčko, takže si vezmu taky takový menší štětec a projedu jenom takhle i to spodní. Klidně si vezmu takhle tušku, takhle na štětec si dám trošku toho stínu nebo té tušky a jenom takhle, aby jsme ten kouřový efekt, který je na tom oku, měli i na tom spodním víčku, aby to bylo prostě jednolité, dodělané. Tak a teď, když mám i takhle druhé oko, tak on takový ten bronzový pigment se ztratil a je to taková jako hnědá s jemným leskem a můžete to i takhle klidně nechat. Vypadá to moc dobře, takový velmi rychlý prostě kouřový jakoby líčení, ale když tam chcete ještě ten odstín dodat, tak si normálně vezmete tu tušku a ještě takhle třeba do té klidně přední části nebo takhle na to jakoby víčko ještě dáte znovu tu tušku a ono hned víc jdou vidět takové ty zlatavé odstíny a je to takové jako výraznější. Teď si vezmu druhou jumbo tušku a tohle to je zelená krásná tuška v odstínu Fern. Opravdu nádherně pigmentovaná, to uvidíte hnedka sami a udělám si s ní jenom takhle jakoby linku, ale znovu ji opět budu rozmazávat štětcem. Klidně by se to jako dalo nechat i takhle, taková ostřejší linka, ale já chci, aby to líčení bylo takové právě jemnější a všechno takové jako hezky propojené. A teď si vezmu taky úzký štětec a takhle tu linku začnu prostě ztrácet do toho bronzového odstínu a ta linka hned je taková tlustější a není tak výrazná, je prostě není tak ostrá, jsem chtěl říct, a hezky jako je propojená právě s tou základovou barvou. No a teď, aby to líčení bylo takové trošičku tmavší, tak si vezmu už normálně takovouhle klasickou úzkou tušku, která je v odstínu Darkwood a je to prostě černá tuška. A s tou udělám té zelené, té linii řas, úplně tenkou linku, kterou taky malinko rozmažu, ale bude to prostě takové intenzivnější. Celkově to líčení bude více takové tmavší, výraznější. A budu tu tušku rozmazávat stejným štětečkem, jako jsem rozmazával tu zelenou. A ještě to vezmu i trošičku takhle ve vnějším spodním koutku. Ještě si vezmu blendící štětec a ještě to takhle rozmažu všechno. Trošičku netlačím na ten blendící štětec, aby se to
hezky propojilo a bylo to opravdu... Ne, nechci říct jemné, protože to rozhodně úplně jemný líčení není. ale aby to prostě bylo takový propojený do sebe všechno. No a teďkon si vezmu takovouhle krásnou světlou tušku, nebo ona to je taková krémová, tělová, bílo-růžová, taková bílá s nádechem růžové, jmenuje se Mist, pokud se nepletu. A tu si dám takhle malinko pod obočí, aby jsme to krásně projasnili a i do vnitřních koutků. Jinak tahle ta tuška je skvělá i třeba na vodní linku, klidně můžete použít. A prstem jenom tu světlou tušku rozpracuju a ona mi to krásně projasní. No a teďkon se prosím vás vrhneme na tváře a tam použiju opět jumbo tušku. A tu tady tu v odstínu Cranberry, je to teda tuška, která je vyloženě nardy, ale já ji použiju na tváře, protože vypadá na tvářích opravdu nádherně. Můžete to použít právě jako třeba krémovou tvářenku. A já si vždycky dělám to, že si nejprve dám takhle té tušky na ruku. Je to nádherný opravdu odstín, takový až jako mo. Normálně si vezmu štětec a takhle prostě si tu tvářenku rozpracuju na té ruce tím štětcem a nanesu takhle jako vtiskáváním, ne žádný roztahávání, ale vtiskáváním na tváře a dá tam opravdu takovej jemnej, hezký nádech a vypadá to naprosto, naprosto přirozeně. Já nevím, jestli to takhle uvidíte na tom umělém světle, jestli to bude dostatečně opravdu vidět, jak je to krásný. Možná tady na té druhé straně to uvidíte líp. Jo, že to fakt vypadá moc pěkně. Takže líčení bychom měli skoro hotové, akorát já dám ještě hřesenku. Já používám teďkon tady od Alverde, která mimochodem vypadá moc pěkně. Určitě nedělá nějaký úplně wow efekt, je spíš taková přirozenější, ale řekl bych, že řasy krásně prodlouží, není teda zahušťující, ale prodloužující spíš. Ale myslím si, že to úplně bohatě stačí. Tak a úplně líčení je komplet hotový, takže já se vám ještě přiblížím a ukážu vám ho blíž. Takhle teda líčení vypadá v úplném detailu. Nevím, jestli to nevidíte moc tmavě, protože to umělé světlo velmi jako zkresluje ten foťák taky, takže to víčko vypadá, že je hodně takový hnědý jako tmavý, ale ve skutečnosti opravdu takhle tmavý není. Určitě teda to je výraznější líčení, to neříkám, že ne, ale ne úplně takhle extrémně jako tmavý, jak já to takhle vidím v tom světle vlastně z toho ringu, takhle jak ta kamera to hodně zkresluje. Tak jo, tohle to by bylo úplně všechno pro dnešní video. Já doufám, že se vám tohleto líčení líbilo, že jsem vám dal nějakou inspiraci, nějaký tip na nějaké líčení, jestli třeba právě používáte takhle tušky i na oči, klidně mi napište do komentářů, jestli se třeba chystáte to takhle vyzkoušet, anebo jestli třeba to už dávno používáte, jestli používáte tušky jako oční stín a třeba vůbec vlastně oční stíny nepoužíváte, nebo nikdy třeba nepoužijete. A určitě budu rád, pokud jste narazili na můj kanál nově, pokud mi zanecháte odběr, nezapomeňte taky kliknout na zvoneček, ať vám neunikne žádný nový video. A taky budu velmi rád, když mě budete sledovat na Instagramu, kde se vlastně všechny, spíše ty kosmetické novinky, dozvíte dřív než tady na YouTube. To je tedy úplně všechno, mějte se krásně a já se na vás těším příští neděli v 18.30 tady na YouTube. Tak jo, mějte se krásně a čau.